Strana 44, příklad 2c. Na předešlém videu jsme si vypočítali příklady a a b a šlo nám to velice pěkně, takže se pustím do c. 4800 děleno 33. Tak beru první dvě cifry 48, porovnávám s dělitelem, to je větší 48, takže mohu počítat. 48 si zaokrouhlím na. 50, osmičku zaokrouhlujeme nahoru, 33 si zaokrouhlím na 30, 50 děleno 30, ano, tak to je 1. Takže odhadnutý podíl 1, 1 krát 3, 3, 1 krát 3, 3, odečtu, takže si musím vzít zase pravítko, tak pravítko a 5, a 1. 15 je menší než 33, takže můžu sepsat dál. 0, 150 děleno 30, aha, tak to je 5 krát, to, jsem, to se zaokrouhluje samo na sebe, takže to je 5 krát, takže násobím 5 krát 3 rovná se 15, 5 napíšu jedničku, přičtu později, 5 krát 3, 15, 1 je a jedna je 16 a tady pozor, tady mě ten částečný zbytek vyšel větší než to dělené číslo. Tak to ne, tak to nejde. To já to musím, to, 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 ne, to bych nevodečetl. že jo? když bych teďka odčítal, tak to bych nedokázal. Takže já musím tohle číslo zmenšit, ten odhadnutý podíl. Tak tohle vygumuju. Vy to, většinou píšete tuškou, tady ten vocásek. No a počítáme znova. 4x3 rovná se 12, dvojku napíšu, jedničku přičtu později, 4x3 12 a 1 je 13. Ty jo, tak teď to, to už vypadá líp. Tak, potrhnu a 8 a 1. je menší než 33. Můžu pokračovat dál. 180 děleno 30, tak to máme 6. 6 x 18. Osmičku napíšu, jedničku přičtu později. 6 zkrát 3 a 1, 19. Zase! No jo, zase to není ono. Zase je 198 větší než 180. Takže tohle musím změnit. No jo, teď já jsem tady to zaokrouhlil dolů, takže tohle je větší číslo, jasný. Takže 5, no takže znova gumovat. A znova počítat, no to mi to teda jde. 5 x 3, 15, 5 napíšu, 1 přičtu. 5 x 3, 15 a 1, 16. Tak, teď už je to menší. Teď to můžu odečíst. A dostanu zbytek a pět a jedna patnáct. Tak, to je menší. No, dvakrát jsem udělal špatný odhad. Takže 145, zbytek 15. Tak tohle to musím zkontrolovat. Takže tu zkoušku tady, tady by se mě to mohlo vejít. Tak, 145 krát

Tady je to taky 10, 1, 8, 4, 4,800, 4,800. Bez vadny ani se nebudeme koukat na řešení, musíme si taky trošku věřit. Tak, ale tady jsem tomu dával na frak s tím nesprávně odhadnutým podílem. Tak ty příklady, které jsou tady na další stránce, tak ty si nechám na další video. Teďka toho už nechám.